Ahoj, tady Korejmach. Chtěla bych vám představit svůj milostný výklad, který nabízím u mě v chrámu a na který se můžete přihlásit skrze odkaz, který najdete tady dole pod videem. A společně s tímto odkazem tam najdete i odkaz na moje video číslo 410, které jsem natočila v lednu 2015. A z této doby právě tento milostný výklad pochází a v daném videu můžete vidět úplně jeho počáteční formu, úplně ty první myšlenky, které jsem k němu měla. Co zůstalo a co se ukotvilo z tohoto výkladu od té doby, co se ustálilo, je, že se jedná o výklad, který se zaměřuje na vztah, lásku, milostný vztah dvou osob. Především je tento výklad tedy určený pro vykládání na lásku a na partnerství, ale samozřejmě může jít i o lásku další rodinou, mateřskou, otcovskou, rodičovskou, sourozeneckou nebo přátelskou. Takže tento vztah je jednoduše vhodný pro všechny výklady, které se týkají lásky a milostných vztahů. Nebude to třeba vztah s vaším šéfem nebo kolegou nebo kolegyní, kde v podstatě nejsou tak silné citové vazby, ale jedná se o výklad, který je tedy perfektní a skvělý pro milostné výklady. A to především proto, že milostné a citové výklady. A to především proto, že je spojený se srdcem, je vlastně tvořený soustavou 10 karet, která je postavená do srdce a každá polovina srdce představuje jednoho z daných dvou účastníků tohoto výkladu, respektive tazatele a osobu, o které se mluví. Dále jsou zde dva další body. Špička srdce dole představuje základy daného vztahu a Véčko srdce nahoře představuje určité předpoklady toho, jak právě tyto osoby společně spolupracují a mohl by se vyvíjet jejich vztah do budoucnosti. Takže to je můj milostný výklad, který si u mě můžete objednat a doufám, že vás zaujme a budu se těšit příště.